Takže ahoj, vítám vás u mého prvního videa. Teď je to tak, co dělám jednou, mám to tady takhle napsaný. Takže je to 15 otázek, takže začneme. První otázka, kolik měříš? Tak já jsem na svůj věk poměrně hodně malá, měřím pouze 145, nějak tak, takže hodně malá. Za druhé, kolik ti je let? Takže mě je 12 a chodím do 7. třídy. Třetí otázka, kdy ses narodila? Jsem se narodila 1. května 2001. Takže takhle. Čtvrtá otázka, jakých trendů se tého oblečení drží? Takže na oblečení se žádných trendů nedrží. Prostě to, co se mi líbí, tak to si koupím. Třeba teďka mám takové triko s lajkou a napsám 25 a k tomu šortky červený. Takže jako to, co se mi líbí, tak to si koupím. Za páté, máš piercing nebo tetování? Tak ve 12 letech určitě nemám piercing ani tetování, jenom náušnice a teda plánuju si někdy, až mi bude 19 nějak tak, no aby jsem si chtěla třeba buď napsat nad záda, jakože nad zadek, buď delfína, a nebo nějaký nápis. A taky jsem tady chtěla takovou tu 8 nekonečno, ale to mě pak nějak mrzelo. Takže takhle. A piercing buď, to bych jsem chtěla tady, nebo tady v nose, anebo v cípě, ale mám to prý hrozně hnízá, takže nevím. Takže za 6. potraviny, co nesnáším za jídlo, takže nenávidím koprovku, kulajdu a to je všechno. Prostě fakt tohle je fuj a to já nejím. Takže fuj. Takže kopr. Za 7. aktuální nejpíseň. Takže já mám hrozně moc ráda všechny písničky, jako ne všechny, ale prostě nemůžu se rozhodnout, jaká je moje nejoblíbenější písnička, to prostě není, ale já mám ráda Justina Biebera, Miley Cyrus, One Direction, Shakiru, Beyoncé, no je toho prostě hrozně velká spousta, takže fakt nemůžu říct, co je moje oblíbená písnička. Za 8. zlato versus stříbro. Protože stříbro je takový hezčejší. Prostě zlato to je pro takový starší, podle mě. No. Stříbro. Za 9. záliby. Tak já ráda plavu, kreslím, natáčím, tak jsem ráda na internetu. To je asi všechno. Takže takhle. Za 9. rtinka versus lesk. Tak za mě je to asi rtinka. Protože to prostě obarví a máte jinou barvu pusy. Přitom lesk jenom dáte a jenom vám to zakřpití, takže asi rtinka. Za 11. zima versus léto. Tak asi léto, protože se chodíme koupat, je sluníčko, opalovat se. Přitom zimě musíš oblíkat teplé, sněží, je všude hnusně. Takže léto. 12. máš akné, takže měla jsem akné. A pak mi nějak zmizelo. A doufám, že už znova nezačne, protože strašný, fakt strašný. 13. suchá nebo normální nebo masná pleť. Tak já si myslím, že mám normální pleť. Sice sem tam je někdy masná, jo, ale jinak mám normální pleť. 14. máš pihy. Tak
asi každý máme pihy, takže ano, mám pihy a nemám takový ty pihy, jakože tady mám pihu, tady mám pihu, nejsem to, ale tam je nějaká piha, ano, to jo. 15, jako máš velikost bob, tak já mám 36, někdy i 37 a fakt občas mám i 35, jo. Takže tak 35 až 37. Podle toho, jaký boty samozřejmě. Takže tohle byl tak, co dělá mě mnou. Doufám, že jste se něco o mě dozvěděli a uvidíme se u dalšího amatérského videa. Ahoj!